Líbí se ti? Nepřipadá ti úžasná? Jakože, no, ujde to. Rozumím. Víš co? Tvoje námořnictvo, to ujde. Ale já mám nejsilnější námořnictvo na planetě. Podívej se na tuhle loď. Je to můj nejnovější vynález. Shipatron 3000. Vždy připravena do akce. Podívej se. Má automatické vyhledávání nepřátel. Dokáže se plavit rychlostí až 300 mil za hodinu. A má zbraně! Nikdo nedokáže roztratit moji armádu. Nikdo. Já. Máš nejlepší lodě. Ale k čemu je ta věc na té lodi? Ta vepředu. Pro rozdrcení pomalých nepřátel. Šön, myslím. Vo. Co to je za tu loď tam vzadu? Co to říkáš? Co? Vypadá to jako zaostalci. Zastav je, než bude příliš pozdě. Prosím, udělej něco. Už je pozdě. Vypadá to, že se Shipetron potápí. Burk. Děkuji, že jste tohle video dokoukali až do konce. Tohle bylo moje první video z Country Boss, takže budu rád, když mi dáte like, odběr, anebo když mi napíšete svůj názor do komentáře.